Co vám bránilo se ve škole chovat jako zvířata? Pravidla? Všichni víme, že na ta jste z vysoka házali bobek. Pravý důvod, proč naše školy nevypadají jako dokumentární film ze života šimpanzů, je, že poznámka od učitelky by stačila na to, aby děcka dostali od fotra páskem nebo od mámy násadou od koštěte. Jenže co kdybyste byli tak mocní, že byste se nemuseli bát trestu? A co hůř? Co kdybyste byli tak mocní, že byste se cítili jako bozy? Někdo by vás musel postavit do latě, a ten někdo budu já. Zdravím, já jsem Dražman, a se podíváme na to, jak porazit každého supráka ze seriálu The Boys a zároveň si řekneme, proč je pokus supráky porazit absolutní hovadina, oproti které jelo v Medvědu pomocí plastového příboru dobrý nápad. Začněme tím, v jaké situaci se nacházíme a o co nám jde. V první řadě budeme pracovat s tím, že jste člověk, který je financovaný americkou vládou. Máte tedy přístup k jakékoliv střelné zbrani, chemickým zbraním, většině výbušninám a tak dále. Nemůžete ale na někoho jen tak poslat kobercový nálet Maduro Bombs nebo atomovku. Protože z toho, co jsme zatím viděli, by. Atomovka měla postarat o každého supráka na světě. Ignorujte prosím, co řekla Stilvelová v prvním díle o Homelandrově, to je hovadina, co nedává smysl. Navíc budete mít k dispozici, kolik lidské síly chcete, takže na jednu akci si můžete přitáhnout klidně 50 sápků na pomoc. Ale žádné superlidi. Budeme pracovat pouze se zdroje, které nejsou nějaké nadpřirozené sci-fi. Dále nám jde pouze o zabíjení super lidí, ovšem všechny supráky na krchov nepošlete. Podle seriálu jsou jich po celé Americe stovky a na každého z nich připadá několik dalších na Godolky právě univerzitě, kteří netrpělivě čekají, až je vod povolá do akce. Pokud tedy nemáte fiktivní virus, tak se jich všech nezbavíte. Vy vlastně bojujete s bajnou hydrou. Jenže tahle hydra má v záloze víc hlav a střílí lasery z očí. Nože, jak tedy zabijeme supráky? No, já si je rozděl do několika kategorií. Ti, co mají odolnost jako normální lidé, jako třeba Mesmer nebo Sister Sage. Ti, co jsou super odolní, ale můžete je prostřelit jako první Black Noir, které prostřel dlaň nebo třeba Popklo. Jsou zde i regenerující se supráci jako Kimiko nebo Zoe. Newman, pak zde jsou neprůstřelní týpci jako sem a Luke Riordanovi, Stormfront a Soldier Boy, no a pak jsou tu ti, o kterých nevíme, jestli neprůstřelní jsou jako Crimson Countess nebo Deep. Dokud nemáme jistý důkaz, že je někdo neprůstřelný, tak možná neprůstřelný je. Podívejte se na Newmanovou, o tom, jaké je odolná jsme do čtvrté série nevěděli ani prd. Nuže, o první kategorii se lze postarat snadno. Kdokoliv, kdo je průstřelný nebo se umí regenerovat, jde s trochou přípravy relativně snadno zabít. Jako třeba Hog nebo Firecracker. V pěstním souboji je těžko poradit. Kdokoliv, kdo dokáže bojovat s Kimiko nebo házet lidi jako panenky, a jim obratle, nepůjde dolů, když mu dáte pěstí. Jenže proti odstřelovací pušce s velkým kalibrem zmůžou hovno. Jako jo, celkem snadno se to řekne, ale hůř udělá. Nicméně to je vaše nejjednodušší možnost. Pokud víte, že nějaký super člověk průstřelný a nemá regeneraci, tak není důvod ho konfrontovat nablízko. Prostě si najděte zkušeného odstřelovače nebo klidněj týpka, co umí lovit a udělejte mu do hlavy otvor navíc. Problém jsou super lidé s regenerací, tedy tak trochu. Výstřel do hlavy vyřadí Kimiko a logicky každého supráka s rychlým hojením minimálně na 20 vteřin. To je dost času, aby se k ní někdo dostal a usekl jí hlavu. Zabije jí to? Nevím, ale její regenerace má jistý limit. Pokud by jí useknutí hlavy nezabilo, o čemž osobně pochybuji, tak jí to alespoň vyřadí na dost dlouhou dobu, abyste jí svázeli pevnými řetězy nebo ocelovým lanem, což na supráky s nadlidskou silou jako je Kimiko zabírá. A pak už jen hodíte do spalovny, střelíte do ní raketou Javelin nebo zalijete v masivní množství betonu. Fantazí se meze nekladou. S trochou plánování jsou supráci, kteří jsou zranitelní konvenčními způsoby, váš nejmenší problém. Váš problém začne u těch, kteří jsou neprůstřelní. Ti se samozřejmě liší. Zařídit, aby takový translucent natáhl bačkony není až tak těžké, jak seriál v první řadě prezentuje. Zbytek těla, jako kosti a svaly, jsou určitě nadlidsky odolné, ale pokud mu může mírně ublížit bučer, tak nevidím důvod, proč by měl přežít, kdybyste mu dali hlavu do hydraulického lisu. Chytit ho by byl určitě problém, ale se zkušenou jednotkou by to neměl být extrémně velký problém. Obzvlášť, když existuje termovize. Co ale problém je, jsou těžší bíci, kteří jsou neprůstřelní od hlavy až k patě. Sam Riordan, Soldier Boy, Jordan Lee. Konvenční zbraně jsou proti nim absolutně zbytečné. Sakra Starlight, která není úplná špička odolnosti v tomto světě, se jen trochu zakucká, když jí do hrudi několikrát po sobě střelí Vilda řezník puškou kalibru 50 BMG. Proti takovým suprákům vlastně nic moc nezmůžete. Teoreticky třeba Stonefront můžete zabít, když do ní napálíte třeba raketou Javelin nebo 10 RPG, jenže tady je problém. A tím je možná. Slovo možná vás tak maximálně dostane mezi statistiku, kolik lidí supráci roztrhají na kusy. Co uděláte, až vystřelíte po Stormfront Javelin a jí to jen urve ruku? Nic, protože vás pak roztrhá na kusy. A to mluvím jen o těch méně odolných. Soldier Boy nebo Homelander se po jakékoliv protitankové raketě prostě otřepou s menším bolehlavem. Problém v tomto světě je, že vy vlastně nevíte, jak je kdo z nich odolný. Ve světě boj zveřejnost a v podstatě nikdo neviděl těžší váhy mezi supráky zraněné, takže vlastně nikdo nemá dost informací, aby věděl, o kolik je Homelander odolnější než Stormfront. Jakýkoliv pokus o zabití neprůstřelného supráka teoreticky může vít, ale teorie vám může dost pravděpodobně zajistit to, že vás Golden Boy upeče jako kůře. Čím tedy můžeme sundat každého supráka? No, existují zde tři věci. Všechny s rozdílnou mírou účinnosti. Stejně jako batole s vidličkou, i mnozí supráci mají slabost na elektřinu. Jak můžeme vidět například u Sema Riordana, tak tazery nebo podlaha, kterou proudí elektřina, stačí k tomu, aby ho dočasně paralyzovali. Elektřina platila i na Cindy, která je neprůstřelná, jenže tu na ní střílela Stormfront a její blesky jsou určitě mnohem silnější než Taser na složení sama. Takže nevím, jestli elektřina funguje na všechny super lidi. Další jsou specifické frekvence, které umí všechny supráky paralyzovat bolestí. No a poslední a nejúčinnější jsou sedativa drogy a celkově toxické látky. Sam, Queen Maeve, Kimiko i Starlight byli omráčeni nějakým sedativem. Pravděpodobně halotanem, což je nejčastěji zmiňované sedativum v tomto seriálu. Popklo umřela na předákování herákem a díky V víme, že se supráci mohou ožrat, i když jsou to slušně odolní týpci jako Luke nebo Jordan. Jenže to všechno má své problémy. Elektřina neparalizuje na 100%. Do sema smažil cápek elektřinu jen aby si ho sem navlékl na ruku jako maňázka. Vysoké frekvence je bolí, ale supráci stále mohou aktivovat své schopnosti jako lasery z očí nebo po vás hodí něco těžkého. Toxiny jsou asi nejspolehlivější, protože fungují na všechny, ale na některé musíte použít silnější matraž a to konkrétně na ot. Se syna a vnuka svatého. Soldier Boy a Ryan jsou nejspíš imunní proti drtivé většině toxinů na světě. Homelander je ale mocnější než oni. Kvůli němu musí vytvořit silnější verzi viru, který ve své normální podobě dokáže do několika minut zabít jakéhokoliv supráka. Takže u něj si nejsem jistý, jestli by jakákoliv toxická látka vůbec zabrala. Soldier Boy je zase tak odolný, že vzal kouřový granát s halotanem a vdechoval ho jako medojet svoji vapku. Jediné, co ho uspalo, byl novičok. Nervová látka, která je brána jako nejjedovatější chemická z zbraň na světě. Ve skutečnosti byl vytvořen, aby se dostal skrz většinu filtrů. Takže když MM dal na konci Soldier Boyovi masku s novičokem, tak by měl na 100% chcípnout. Jen stopové prvky novičoku vás můžou zabít. V horším případě z vás udělat mrzáka s cirhózou jater neschopností se normálně hýbat a číst. Ryan aby zase uspali dvě věci. Místnost vytvořená pro zadržení super lidí zaplněná halotanem, což bych řekl, že ho tam dali z důvodu, že by to trvalo několik minut, než by usnul, a absurdní dávka karfentanilu. Pro ty z vás, kteří to neví, tak tohle malé zrnko je smrtelná dávka fentanylu. A podle toho, co jsem zjistil, by měl být karfentanil až 20 krát silnější. Ta sračka se používá na uspávání slonů. Takže extrémně mocné supráky pouze mohou uspat ty nejtoxičtější látky světa, jako nervové jedy typu novičok a VX, nebo hypersilné drogy jako fentanyl. Na ostatní supráky ale silnější sedativa a drogy budou bohatě stačit. Takže nastal čas masakru. Jak bych to já provedl? No nebudu lhát, ale postarat se superhrdiny není až tak těžké. Většina z nich jsou zíralá hedonistická hovada. Vymetají klubíky jako 15-leté holky, jen oni toho víc ojedou a vyšňupou. Pro jejich zabití vám stačí atraktivní dívka nebo muž s šikovnými prsty. Pak si jen připravíte kokež říznutý na půl s fentanylem nebo VX, což je jedna z nejjedovatějších nervových látek, která akorát nemá zápach ani chuť. Kápnete jim kapku do rumíku nebo jim dáte šňupnout vašeho kouzelného prášku a pak se rychle zdekujete. Obě látky, které jsem řekl, garantují smrt jakéhokoliv supráka, který není Soldier Boy nebo Ryan. Stačí 5 mg VX na kůži, aby měl člověk čestné místo na hřbitovní nástěnce. Pár kapek do drinku definitivně složí jakéhokoliv supráka. Pokud na drtivou většinu z nich stačí obyčejné drogy a alkohol ve větším množství, tak extrémně toxické látky zafungují jako kouzlo. Navíc vaše výhoda je, že díky své odolnosti proti těmto látkám a celkově faktu, že mají super schopnosti, budou extrémně neopatrní a nezodpovědní. Takže pokud jim něco nabídnete, tak se nebudou nějak extrémně starat, protože jejich opatrnost z nich vymazal božský komplex a ochrana, kterou jim poskytuje vod. Jenže je zde problém. Ne všichni supráci chodí pařit do klubu. Taková Queen Mif nebo první Black Noir nikam nechodí. Pak má vod tajné zaměstnance jako je Sam, Kate nebo Cindy. Nebo třeba se zde může ukázat nějaký náhodný superčlověk, o kterém nikdo nic netušil, jako Nakib a Kenji. V tom případě jste v prdeli. Tedy ne tak úplně. Vysvětlím. Kombinace elektřiny nervových plynů, které můžete střílet granátomety a vysokých frekvencí, je mocná, ale jak moc dobře budou fungovat? Protože u Sema nebo Kate existují záznamy o jejich schopnostech. Sem má jen super sílu a super odolnost. Puste vysokou frekvenci, napálte do ní pár tazerů, šplouchněte na něj VX a máte po problému. Kate prostě zkosíte brutálně silnou odstřelovačkou. Ovšem ze seriálu víme, že největší slabina Bučrovy skupiny byl vždycky nedostatek informací. O Translucentovi věděli, že má jen neprůstřelnou kůži, ale nevěděli, jak moc a tak se dlouho srali s vytvořením speciálních kulek na jeho zabití. Stejný problém byl s Kenjiho odolností. Nejenže nevěděli, jestli o Halotan může uspat, ani ne nevěděli, jestli ty šipky proniknou jeho kůží. A to je i vaše největší slabina. Pokud byste šli po náhodném suprákovi bez jakýchkoliv informací, tak ho můžete prostě zastřelit v rokovnici, protože má jen nadlidskou odolnost. Nebo taky můžete jít po někom, kdo je neprůstřelný a zároveň se může obalit plameny, které kolem sebe bude šlehat. Boj se suprákem, o kterém nic nevíte, není totální sebevražedná mise, ale je extrémně nebezpečná kvůli své nepředvídatelnosti. V podstatě hrajete takovou ruskou ruletu. Pokud by proti vám šla třeba Cindy v přímém boji, tak je téměř neporazitelná. Jediné, co mě napadá, je dostat jí do nějaké pasti, jako je místnost plná výbuštin s nervovým plynem, nebo do temné místnosti, kde nemůže nic vidět, kde by jí týpci s noktovizory a kvalitní výbavou udolali. Leda by díky teleky neziměla nějaký extra smysl navíc, kterým by dokázala vycítit vše ve svém okolí. Co třeba uděláte, když někdo na koho útočíte, bude super rychlý. Než zapnete píšťalku na supráky, tak už vám stihl utrhnout ruce, které vrazil do prdelí vašim kolegům. Ve scénáři, kde je přímá konfrontace, jediná možnost je nejbezpečnější mít předem připravenou budovu, která bude sloužit jako past. Nahnat tam vašeho soupeře nebude nic snadného, protože on se taky může otočit a říct si, že utíkat nechce. Takhle. Já věřím, že kromě Homelandra, Soldier Boy a dospělého Raje najde zabít jakéhokoliv superčlověka ve světě Boys. I když oni by teoreticky šli držet v umělém spánku, dokud nechcípnou hlady. Nebo je v tom spánku utopíte, ovšem to byste nejprve museli omráčit. Což se vám bez superlidské pomoci nepovede. Problém je, že pokud půjdete do akce proti někomu, jehož schopnosti neznáte, tak se vám to může povést až na druhý nebo třetí pokus, kdy předtím zemře desítky lidí. Navíc ani akce proti superlidem, jejich schopnosti znáte, nemusíš vždy být. Jenže říkat si o tom, že náhodou Koho nemusíte trefit, nebo že může selhat vysokofrekvenční píšťalka na supráky v potaz brádného. Suma sumárum. Supráky, kteří vymetají kluby nebudou zranit konvenčními zbraněmi, můžete relativně snadno změnit na nové obyvatele márnice. Při přímé konfrontaci to bude extrémně nebezpečné. A při přímé konfrontaci, kdy nebudete znát schopnost svého oponenta s největší pravděpodobností mnoho lidí zhebne. No a to by bylo podle mě vše, co se dá využít proti superlidem lidem ze světa Boys. Pokud vás napadá nějaký další plán k tomu, jak poslat super lidi čuchat ke kytičkám ze spoda, tak se nebojte napsat nějaký brutální komentář. Like a odběr by mi taky udělal radost, stejně jako by mi udělala radost finanční odměna v podobě super díku. Zatím se mějte a čau. Čím tedy můžeme suprat každého sundáka? <laughs>